Téměř 20 nejlepších DJů z regionu obsadila na jednu noc kulturní dům v Ústí nad Orlicí. Na 2 připravených pódiích probíhala po roce akce Regional DJs. Davy mladých zaplnili orlicko-ústecký kulturák, když si nenechali ujít Regional DJs. Dá se takový podnázev je Ústecký svátek taneční hudby a měl by spojovat všechny jakoby ústecké nebo v okrese Ústí nad Orlicí DJ, kteří se nějak jakoby aktivně podílejí na této taneční scéně. Velký sál kulturního domu se přeměnil díky nataženému koberci a rozestavěným barovým stolkům na jednu noc z místa pořádání plesů na regulérní taneční klub. Na 2 pódiích, jedno bylo ve velkém sále a druhé v modrém salonku, se představili regionální DJové. Bylo jich tady zhruba 16, k tomu jsou asi 4 sound systémy a jsou z celého okresu Ústí nad Orlicí, což je vlastně Žamberk, Letohrad, Jablonné, Česká Třebová, Lunch Crown. Mezi prvními se na velkém pódiu představil DJ Guy G, který se snažil přítomné dostat do varu. Tady ten region je všeobecně takový línej, takže ono vždycky se to začíná hejbat až třeba kolem 11. 12. hodiny, než se všichni nejdřív zlejou a pak teprve fungujou, no. Akce, která stmeluje DJe, je podle něho velmi přínosná. On sám se Regional DJs účastní od samého začátku. Jednotliví hráči spolupracují, než aby mezi nimi panovala nějaká rivalita. Já si myslím, že vždycky si každý vyjde vstříc, jako někdy třeba někdo přetáhne, někdo zase jde dřív nebo tak, ale vždycky to je jenom o nějaký komunikaci, vždycky se nějak dohodneme a pak jdem na panáka a tak a pohoda. Jeho hlavní parketou je hip-hop, který pro něho je, jak říká, srdeční záležitostí. V modrém salonku se za mixážní pult postavil DJ Petreko. Já jsem v podstatě hrál těch house music a musím říct, že úžasná akce, lidi se bavili, spousta návštěvníků, kteří měli vlastně zajímavé reakce na tuhle akci, která tady probíhá v podstatě po 9. Takže lidi jsou už naučení chodit na tuhle akci a spokojenost absolutně. Podle něho jsou podobné akce velmi dobré a pro DJ potřebné. Já si myslím, že je dobrý utužovat vztahy mezi těma jednotlivými, jak bych řekl, bandičkama, který vlastně dělají akce, mezi sebou si konkurujou a jednou za rok se sejdou vlastně na 2 pódiích a udělají takovýhle parádní mejdan. Ze 2 pódií znělo nepřeberné množství stylů, ze kterých si vybral úplně každý. R&B, hip-hop, reggae, drum and bass, house, trance, minimal. Takže to je asi pro ty lidi, co tohle hudbu mají rádi. Na otázku, co pro přítomné taneční hudba znamená, jsme dostali zajímavé odpovědi. Je to dobrý, mělo by to být častěji. Taneční hudba nejlepší, drum and bass. Super pocit. Mně se taneční hudba hrozně líbí, proto jsem tady. Dlouho s ní žiju, asi 11 let. Taneční hudba říká inspirace pro tanec, žádnej zevling, spokojení lidi. Hezky se to poslouchá, dobře se na to tančí. Zábava, sport, všechno možný. Na každé takové akci, jako je Regional DJs, je zapotřebí, aby bylo zajištěno bezpečí nejen lidí, ale také majetku. Akce je zabezpečená samozřejmě sekuritkou, který dohlížejí jakoby na průběh, aby nebylo poškozován kulturní dům a aby nedocházelo k ničení a takhle. Téměř za svítání se všichni rozešli domů. V příštím roce se bude konat jubilejní 10. ročník. Podle Radka Motyčky je pravděpodobné, že se na něm představí ještě více DJů z regionu. Hana Hlavová, OIK TV.